hodina šestého finále. Marku, vy jste ve finále moc nechytal, ale když vás tam už Václav Varadě dal, tak jste tým neskutečně podržel. Od toho jsem tam seděl celou dobu asi, abych pak podržel. Tak samozřejmě to byl vabank, tam se mohlo stát cokoliv, nerozchytaný golman. A na druhou stranu ten myšlenkový pochod byl jasný. Tak jsem neměl co ztratit, byl jsem hladový a kdyby to nevyšlo, tak si kácá aspoň odpočíne a měli jsme ještě jeden pokus, takže vyšlo to a zaplať pánbu. Teď už hladový nejste, s prominutím nažral jste se puku. No, jsem se nažral toho vedra tady hlavně. Jak chutná to vítězství? Asi mi to dojde až později, teď ještě jsem fakt takovej unavený celý a dojde mi to až cestou v autobuse, protože hlavně jsem měl stresy celý zápas, abych to tady těm klukům nepodělal, který na to dřou vlastně celý playoff a já měl jeden zápas na to něco chytit a nebo to podělat, tak zaplať pánbůh, že to dobře dopadlo. Výrazných momentů bylo ve finále hodně, jaký utkvěl vám nejvíc? Já nevím, já si teď na nic nespomenu.